Pokud jste rak nebo raka znáte, poslouchejte pozorně. Raci nebudou nikdy vaší druhou volbou. Buď si vyberete je, nebo o ně navždy přijdete. Za přátelským vzhledem se skrývá pravý bojovník, který chrání své blízké. Raci si všímají všech maličkostí, ale nikdy vám je neřeknou, dokud nepřijde správný čas. Uvidíte jen to, co vám rak dovolí. Jejich osobnost nikdy zcela neodhalíte. Rak vám nikdy nedovolí, abyste po něm šlapali. Pro raka je rodina vším a je schopný udělat pro vás z lásky cokoliv. Okruh přátel raka je malý, protože vždy dává přednost kvalitě před kvantitou. Lidé si často myslí, že jsou raci uplakánci, ale to není pravda. Mají jen prostě silnější emoční a empatické schopnosti než ostatní, což je často činí zranitelnými. Instinkty raka nikdy nesklamou. Když mají pocit, že se něco stane, stane se to. A nikdy nepodceňujte rakovo analytické myšlení.